lose track of the sirens, trying to make my way back to the silence. You got a warm track mind like a driving. I can hear the graveyard sing. Now you got me flatline. Trying to make my way back to the silence. Suddenly, I've been sitting back wondering why you've been coming round cutting me. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. Suddenly, I've been sitting back wondering why you've been coming round cutting me. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. Blood bleeds quicker than my heart beats. Losing my feet and I keep on drowning. On a one-way street, you got me surrounded. You got a one-track mind like a driving. I can hear the graveyard sing. Now you got me flatlined. Trying to make my way back to the silence. Suddenly, I've been sitting back wondering why you've been coming round cutting me. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. Suddenly, I've been sitting back wondering why you've been coming round cutting me. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. Blood bleeds quicker than my heart beats. Sitting back wondering why you've been coming round cutting me. And now my blood bleeds quicker than my heart beats. Jo, ahoj, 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 ahoj všichni, ahoj kompíku, ahoj domdo, ahoj sběrateli, vítejte, vítejte. Vítejte u tohle kvalitního streamu, který jsem ani neměl v plánu, nebo který jsem měl v plánu zapnout a pak jsem byl línej a nakonec jsem to udělal teda, no. Takže ahoj, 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 vítejte, vítejte, vítejte. Doufám, že bude dneska švanda. Dneska to bude normálně, dneska ten stream mám plánu mít kratší než normálně, jo, normálně prostě kratší než bývá normálně, jako jo, a to bývá normálně tak 2 hodinky. Takže jo, donucen chatem Omegalul, ano, donucen koťákem, který tady ani kurva není. Oj, that's nice cock, you pack there, mate, flashes. Když se tady mluvil o tom Frankovi, tak nejenom, že by Frank byl velice rád z toho, že tady roleplayujete, ale ještě by byl velice rád z vašich strouků, protože včera jsem vedl konverzaci s Frankem a samozřejmě se to nemohlo obejít bez nějakého jeho kvalitního strouku. Takže Frank na mě vyblil tohle, jakoby no. Frank na mě vyblil tohle. Včera, když jsem vedl konverzaci s Frankem, tak na mě Frank vyblil tohle. Bylo to skvělý. Ahoj, Šnečko, dobře. Měj se. Fuck, man.
Prostě udělá stroke a pak úplně si uvědomí, co Kudo napsal a má instantní rigge, prostě instantně letuje toho, co Kudo napsal do toho chatu a chce umřít z toho. Anyway, já jdu zapnout to Sekiro, doufám, že dneska dám toho bossa tam nahoře, protože se zdá být jako tuhej čůrák, ten boss se zdá být jako dost kurovel tuhej čůrák, takže doufám, že padne. Měl by padnout. Wow, milé, čau. Tak to vylepší, ok, jako pojď vylepši to. Mnohem lepší. O mnoho lepší to bylo perfektní, to Dominiku, jsi to úplně improvnul o 200%. Já už jsem u konce, alebo se nedává. Protože to je to jinak speedrun, než to hru. A jo, měj se, papa. To je jinak speedrun, než tu hru sběrateli, ty vole, jako, fuh. No a je za tu dobu, co já jsem se dostal k nějakému bossu na střeše, tak ty jsi se dostal do konec hry, jako jo. Ke, slušný, to se budem. To bylo dosti slušný, jako, seš jako speedrun, normálně seš dream, akorát v Sekiru. Doufám, že taky budeš dělat nějaký prostě hunty během toho, co speedrunuješ do píči. Já, Ondřej, ano, Ondřej tu byl první, to je pravda. Jdu si pro svůj zápisník na své smrti, no on je tam ten kratší ending, aha, lame, ježišmarja, lame sběrateli. Jdeš dělat nějaký kratší ending, lol. Jaký tam ještě delší? Loh, slabko, musí dělat kratší ending. Já byl v jeho S první, haha, beat that. Jo no, beat je tohle. Tak pojď, čuráku. Kurva, to mám dožnout. Já jsem debil, já jsem taková tupá píča, mě mrdej. Huuu. Kurva, ne! Huuu. Do píči, ale chcípnu. Já tady už chcípnu, kolik se tím, já ho nějakej neskurvil. Ok, to bylo hodně rychlý. False. Well, achievement, you know. I see. Ano, používám krev dračí period blood. A oh, kurva. Pičo, já mrknu a on je mrtvej. Ještě žiju, prosím tě, dostal jsem si tě fightím. Ho. Pojď sem, ty kundo. Pojď sem. Au. Mám ten skurvenej luk do píči, to je na hovno. Ok, teď už jsem jakož tak nějak 100% dead. Fucking hell, tenhle boss fight je bolest, tenhle boss fight je bolest. Asi přestanu mrkat, ano Dominiku, prostě nemrkej. Prostě takhle seď až kučum. Já jsem mrkl do píči. Fuck. Dobrý, nezajímá taková scéna. Nechci jít kežou skudou chvilku. Face me. Ok, to jsem posral, to jsem tak strašně posral. Hej, já ale seru. On mi snul! Let's fucking go. Ale no tak. Homoději. Co, pičuj, se vaše pritašítko, what the fuck?
Pojď do mě. Nebo si něco se děje, dej ten... Kurva, to nemůžu přečíst. No, předbolšený tohle sejů tak, že prostě mrdne loktem do vzduchu. To by mi fakt skurvilo, ale kdyby mi mrdlo mém loktem, ty vole. Bych fakt kama se rozdejchal od dotyčí. Ten ještě ten štíp je tak kurva silný. Au, komu nakopl mě. Dobrý, pohoda. Ale no tak. Ty homoději. Je poser. Ahoj. Počkej, hold up, já jsem si ho healnul do píči, dobrý. Dobře, tak se asi možná, tak se mi tam pro ně healnu. Tak kokos tupej. Pojď do mě, ty píčo. Čuráku. Okay, nice. Fakt, to si útok stihl dát do piči. Dobrý, range od dole, dejte mi mikry counter, když dá ten útok, co jste teď zabil, tak dej shift k němu. Nevím, se mikry counter, nebudu teď dělat, jestli to vůbec je. Fucking hell. Jinak chat, jak se dneska máte, jak se dneska máte chat? Gat GAMERKEKV. Fucking hell. Jak se dneska máte chat, jak se dneska máte všichni? Že ten útěku se udělá? Aha. To úplně neznám. Jak máte za chat, jakoby všichni? Jak se všichni máte dneska? Doufám, že se máte dneska velice dobře. Už padni píčo. Se kam mrdl vole k tomu do... Kurva, aha, už já to... Samozřejmě, píčo. Jsi třeba agresivní čurák. Já jsem debil, já jsem dal ten útok ještě. Huu, bylo close, to bylo mega close. Ok, tohle už jsem neblokoval a kurva, to taky ne. Tak seru, proč já vždycky prostě začnu já nevím, jak se dělají mikry counter, ani bych se to moc odemklej. Já jsem nechtěl nikdy rady, proč mi pořád radíš, já nechci rady. Ok, den. What, co jsi udělal? Počkej, to byl ten mikry counter? Počkej, to byl ten mikry counter, co jsem teď právě udělal? Hold up. Vej, to byl ten mikry counter, co? Yes, to bylo ono. Omej, to se zapadl. What the fuck? Jedna? Bylo fakt ono, já jsem dal ten counter. No to je poser. Ok, očividně umím nějaký mikry counter, nevím co to kurva je, ale hej, umím to udělat. Ono se to udělal.
Aha, okej. Skiskuskaské. Jako to bolelo. O, ty pile. Ne, už zase loket, kámo, mi dá prostě loket, ať mi zase něco chcípne, nebo co? Pojď, pop. Já jsem kokot. Fucking hell, do píči. Fucking hell, mate. Ok, ten boss fight bude ještě na dlouho, Free head club. Přemýšlím, jestli chci ještě bych zahrát jako někdy Sekiro na stream, možná dneska bude poslední Sekiro hádám. Kdybych se zmusil nějaký jiný hře. Kurva. A bylo se do prdele čuráka. Ale no tak. Kokote tupej, zdechni prosím. Debil. Co je další hit, kreténe? Nice. Okej, okay, co? Já myslím, že jsem mrtvej. Mě kámo píče jak downu nos, tak já jsem myslel, že jsem prostě mrtvej, jak jsem přestal hrát, jakoby, ono hovno. Já jsem debil, já jsem takový kus kreténe. Ok, to jsem posral, to jsem hodně posral, to jsem extrémně posral. Píči, ty vole. Ok, tenhle boss fight je problémový, tenhle boss fight je hodně problémový. Ty vole. Fuck, kde mikrofon to nej? Už mi to padla gumička zase, fucking hell. Skurvená gumička, dobrý. No, jestli drží to všechno, perfecto. Ok, teďka musí ale padnout prostě. Musí padnout, umím nějaký mikry counter, teď to dám určitě, to je moje zase tak vítězství. To bylo mé tajné S of rukávu normálně, jak se říká. Co? Píčo? Co ten loket mi dá, kámo? Do píča jsem kretén, co dělám? Pokolikátý tento boss fight děláš? Já nevím, pokolikátý jsem to tak nepočítal. Kurva. To by mě mohlo být true. To by mohlo být jak 10, když počítáme ten včerejšek, jakoby. Přestal jsem opočítat na 50. Co? No já jsem dal ten counter do píče, jsem debil. To pojď do mě. To málo. No tak debile. Dobrý, to bude skoro posčer čurákovi. Yes. Jeden život dole, zatím je ten druhý a bude to perfekto.
Co? Co? Ale co máš za problém? Ale no tak, já držím si tu pejsečku, ale to prostě neuzná ta mrtka. To je ten loket, kámo, já jsem loket, debil. Kámo, na to tu mrtku. Myslím, že je boda, jak jsem ji chtěl dešnout. Co si kantrova přesně si myslím, že ten tak píchá dopředu. A má ten, co se kam otočí jak kretem. Taký degenerace otočí, kokot. But ask I of you so okay, man? No, I don't think so. Bolelo. Kde mám pelec? Tady mám pelec. Jsem kretén, co dělám, píčo? Mě matou tyho útoky, mě strašně matou tyho útoky, mě prostě maté. Já prostě vždycky si myslím, že dáváte to jak bude dopředu, on se točí jak kreten prostě a to mě sere na tom nejvíc, že se ty útoky pletu a vždycky to chci prostě vykantrovat tím shiftem, ale ono hovno, protože prostě se točí jak debil. To je něco, jak jem sere. Tak jdeme to, jdeme další kolo, hle chlapečku, další kolečko. Tak kam loket do vzduchu, vole debil. Jsem ale mačka ten skurvený shift, tak jo. Ano tak, já tady zdechu v první fázi dal náš, jestli tady někdo zpokouže tohle, se chci zabít i. Ale vůbec si myslím, že zkoušet, to je ten drive opravdu jako hovnu. Ten drive už je dávno v píči. Jsem nechtěl dočnout, kurva. Nice. Bože, jak tohle nebyl hit, takže nestěžuju si, že jo, ale úplně, co tak, jak jsem normálně kousil, že jsem prostě dead. Mám no hovno, mám pelec, zase dám pelec, zase nechám vygrat healy. Nice, tak na to znova. Druhé kolo, chlapečku, druhé kolo. No tak. Rých, já se ještě můžu dát. A kurva, rých, chtěl jsem to blokovat, nice. No tak. Myslím, že jsem dead. Už ho zase ten útok do piče. Mrdej už ale.
Dáme za ty fazy někdy ten útok, kdy prostě bude dopředu, nemůžu vykantrovat, nebo... Co řekli, by se... Ne, dává dobrý pohoda. Koko, jsem se lehko. Jsem se slyšel, že jsi řekl ve From Software, že to prostě se teda je, bylo to něco těžší. Nice. Dobrý. Au. Třeba pláky za žavu, ale úplně největší. Ono tak. Pohoda, easy peasy, já viděl, že dneska padne vlkus, má 5 cm, ty vole. Small PP. Prosím, ať nemá kámo druhou fázi, ty vole, prosím, ať nemá ty píče druhou fázi. Nemůže být do fázy, když měl dva životy, byla píčovina. Já spíš kurva doufám, že nemůže mít dva životy, ta životy, nemůže mít dvě fáze. Je to bullshit. Proč má druhou fázi? Proč má ten kreten druhou fázi? Nah, this can't be true. To je poser. Pak to nasere ex. A co jsi byl tak in mid air before landing to... Píčo, to je má tam složitý. Já si prostě myslím, že prostě vyvaří se From Softwareu blika bo šikanují na základce. Nebo já si fakt dokážu se teď kámo ty boss fighty ty hry skurvený. Já si fakt dokážu vysvětlit ty skurvený boss fighty v té vymrdaný hře, ty píčo, že tam prostě dají borci, co má dva životy a dají mu ještě druhou fázi, protože proč kurva ne, že jo? Haha, bude vtipný. A ty bys udělal to, že jsi v armoru znova, že jo? Let me guess, jsi musel z toho prostě v armoru a pak znova mimo armor, right? Co děláš, prdel? Let's go, 7 cm, ty kokot, big PP. Debil. Musí udělat kávu, ok. Za ten útok do piče, zapomněl, že má ten druhý útok, kurva. Ale to je blokovat, let's go.
Jo, píčo, ok, já jsem kretén. Tak já jsem ten, co. Mě mrdej. Fuck you, Leatherman. Já nevím, že nehytu, že kokot. Ale proč hezky to jí dešu jak kretén? Ty vole. Mě poser, ty píčo. Skvělý, ty vole, miluju to. Skoro defles. Ne, o, koko, tak jsem to přežil. Ne, já jsem koko, co dělám, já jsem mohl dát krásný counter do piče a to poseru. Pravda, protože ten zvymrdaný luk. Zpět, ok, I'm back, ok, ok, ok. Kilák, kokot, jiný běžec. Kámo, poser, prostě dá takovou nevymrdenej spam, ty píčo. Debil, tyhle, fakt.
ale to jako ten první život jsem udal krásně clean, to bylo dost klidně. Nějaký jeden týpek od Dex se pozval Honzu zpátky na můj server. Počkej, kurva mám jí dal, tudy mám jít, jo, tudy. Fuck. 7 kiláků. Taky na izběhání, ty vole. Jste se jako běžci vy dva. Aspoň čurák. No tak. Test, do píče, asi, že bude dát test, ten... se točí jak kretem, protože dát test, ten debil. Fak úplně miluju ty píče, že to se Arunover mění své kam útoky. Já jsem prostě musel to dodržovat, prostě neskočil na ní, já jsem úplně debil. Ne, to je free hit, au, to byla taková free hit samozřejmě. Pičo, proč ne? Čekal na ten útok do píče, já myslím, že... Proč si Arunver rozhodl takovýhle útoky? Aru v nowhere znova prostě. No, a píšu zase na zem. Aru, kamo... Je to pravda... Kus milé, zpravda, 26%, tak je málo, ty vole, kurva, já jsem se začal healat omylem. Počkal, mě ten perej byl tak, kurva, já jsem debil. Nemám žádný healy, co, nemám žádný healy, kurva. Ty vole, vakámo, ty pičo tu hru dělali, lidi jsou byli šikanovaný ve škole. Já fakt tady mám jiný explanation pro tohle, co právě tady vidím v svým monitoru. Ještě ten vymrdaný Lulu, který je otravný jak svině. Pičo, mě prostě vančotne ten skurvený blesk. Tohle je actually sus. Přesně. Podle mě chyba v Matrixu. Mojdu.
kámo, loket mi dá, vole. Jsem přečetl preč, že to vlastně dělal nějak pery, vlastně třeba nevím, jak. Ale během toho, co si četl, tak jsem tam dělal nějak pořádný pery a líbilo se mi to. Kreténe. A fakt, ty vole, ten look je nejmotrnější věc, ty co může mít ten debil. To je tak extrémně otravný. Pičo, mě fakt ale už ser toto. A jak dlouho charge ten atak? On přece charge půl hodiny. A pak někdy mám kámo blokovat. Proč to fakt charge ten debil půl hodiny? Sere mě to. A dobrý, končíš. Klidek, monka, bo? To tam rady nepsal bot, ale já. To bys že jsem psal jenom já a ne bot. Piče. Nice, nice. Samozřejmě ty byl dávaj útok z luku, kurva. Ne, do piče, do piče, do piče. Kámo, nemám žádný healy prostě, mám sice jeden život, to byl úplně k hovnu, když nemám healy, se spawnu zůstal s půlkou HP. Love meter, 5%, ok, velkou si mať ban. Ne, počkej, to dobře vyblokoval, se mi líbí. On se tam buglo. Ale prostě kámo, mě ten skrvný... Dává radu, co mám dělat, když mě strikne tím light atakem. Problém je ten, že ten light atak je one shotné a prostě nemůžu to tím udělat. Prostě mě to kurva one shotné, vole, co mám dělat, ty píčo. Ten bod lže, seď moc ban him. Moc. Fucking hell. Pirateliva, co se říkal o těch radách? Nebo počkej, to je zase tím Blade Bull Gothic pak hned atak? A nevím, ne, jak to myslíš. Blesku. Tak to, jo, tak to tam ještě hra ne, to tam ještě hra snad, že to je v pohodě snad. Nebo něco, co kde jsem přišel snad ta hra. Tak to snad je v pohodě, ne, tak nevadí. Už je to, že tohle jde jako ta samotná hra. Ale se kámo, prostě on to charge půl hodiny ten skurvený a tak serem je to. Čekal jsem tam debil luk, ty kokot. Píčo, no tak to mě mrdej, to mě vomrdej, ty kokot. Takže tohle luk debil. Ale co? Ale co?
chtěl udělat. Dobra, dobra, bloku. Nemohu si dát ten piercing attack, kurva. Prostě proč ten první pokus vypadal tak strašně dobře, dobrý pokus. Ten první život jsem dal úplně jednoduše, bez hitu, prostě nádherně to bylo clean. A ty to extrémně seru. Já jsem mačkal pravý tlačítko. Tak pojde byla. Koko, to bylo hodně rychlý. Pičo Honza a ten typek mě přemlouvá, já bych s nima hrál Valheim i po tom, co jsem milionkrát řekl, že už to nemám a že bych to i tak nehrál. Ne, kámo, víte, čo, se mám šotne. Na sere, no. Já jsem to ten píšel ten vlastně tu věc sobě na rodě zbyla, to asi kretě, ne, napadlo. Ne, vole, mi prostě kámo zaspomuje ty píče od kompleskou poště, která mi jako na chybu, tak mi poštěli úplně v píče, já musím se nepřežití. Takže počkej Dominiku, ten Dexův nějaký randomák, to je prostě nějaký kámoš Honzi hádám. Takže mám na kino, jako. Duh. Už to je lépe? Já vím, že to je lépe. Vidím to, vidím sám, že to je lépe. No, dobře, nebyl kurva zpátky, jsem psal ty výzerný hovno, ty píčo. Dneska jsem ztratil svůj mic hardcore svět, protože mě učitelka vyvolala a odbouchl mě. Creeper v jeden měsíc v prdeli seč. Ježka, tebe. Počkej, že ty jsi přišel o svůj Minecraft hardcore svět kvůli tomu, že tě vyvolala učitelka a mýdval se si odpovídal, tak prostě nepouznul, lol. Prostě se dal escape, to si funguje v Minecraftu, nebo v tom, no, Minecraftu nebo funguje ten escape. Jako to jako přežít měsíc v Minecraft hardcore, to je víc, jsem udělal v životě já, to já jsem se přežil tak hodinu. Můj rekord tak hodina přežití Minecraft hardcore. Jako ty vole měsíc, celkem respekt. Ale vole, počas na ten skurvenej luk, kámo, debil tupej. Hej, ale přeskupil ten vymrdenej luk. Čuráku, pitomej, vypatlnej mrtko. Debil, vole, skurve, nevím, jak jim. Druhej, jo. Padat.
Ne, vole, prostě byl si kam skurvený holuku, debil. Čo, vole? Fuck, on požádá ten look, ten kokos tupej. On požádá víc vybraný look než ten meč. Skonči, píčo. A jako těátko, můžeš chvilku do růmky, plus trust me, okej, okay, hele, jakmile zabiju tohle, nebo jakmile chcíp nebo zabiju, tak se řepujeme do té růmky. Meanwhile, tam počkej. Já jsem debil. Ok, tohle already lost. Bych musel dát bezchybnej run, to úplně nedám, jakoby. Takže poslal to. A fucking hell, máš i druhý útok, to mě nenapadlo. Yes, prosím pičo, lehni. Oh yes. Kokot je dole. Oh ano. Finally. Ty pičo. Chat. Ty vole, debil je dole. Easy peasy shinobi execution. Jsi to byl vole shinobi. Ty kokot. Pog man, let's go, takhle se mi to líbí, easy peasy, easy clap, byl jsem zde. Takhle se mi to líbí, okej, okay. Už večnu tuka scénu aspoň ještě, a pak se vrátím za koťátkem do růmky. Ahoj ženo, tvůj žena, haha, by the way, dneska mi zde rodí den majetku. No, co se dělá s tím krténem, ty pičo, no, v tom případě. Kamu, ale nemůžeš znovu zase voležit, že ne? Hej, ale já se fakt už chci zabít. Ty seš nezabitelný, vole, nebo já fakt kurva nevím. Skoč dolů, vole, chcípí, brácho, fuck, ty vole, na tebe nám naválu, prosím. Nemůžou. Basically nemůžou ve si říct, ale dáme ještě fázi, ne, dobrý, pohoda, nebude být čtvrtý život, tak cajk. Prostě trhne pryč z pusy, lol, sračka ten týpek. Já jsem se fakt lekl, že bych šel znovu fightit, ten kretén. Jsem se fakt lekl, že bych šel znovu fightit. Bych se asi zabil z něho, dobrý. Okej. Okay. Bonfire a jdu za tím koťátkem na Discord. Už tam kempí. Nazdar. Čus. Co pak si chtěl? Hele. Já doufám, že mi to odečte peníze, ale čekej. Kámo. Co jsi udělal? Počkej. Konečně máš skonečně. Ta hra se ti bude moc líbit. Ježišmarja, se bojím. Neboj. Ty píčo, já všem čekám, co tam přijde. Bude to worth, kámo, bude to worth. Myslím, že při těchto distančních výukách a takových těch sračkách tato hra bude velice worth. A já fakt doufám, že by to bude čte peníze. O, povedlo se, dobrý. O, můj sensitive gift, to píčo, okej, jde se podívat, co to je. Dobrý, tak. Ha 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 ha.
Kámo, trastný. Nejlepší puzzle hra. Trastný, kámo. Víš co, koťátko ti musí přinést nějaké štěstí do života v podobě koček. Takže... A myslím, že je to i streamovatelný, pozor, že tam není, jako by můžeš stát in-game, ty to zrahraješ. Ty to doslova zrovna hraješ. Já jsem si to koupil tak 5 minut zpátky. A opět nejvíc tady kumuju, kámo. Píči. Omega lul. By the way, čer, tak klipněte to někdo, prosím, já to potřebuji mít jako vzpomínku. Já jsem neměl na donate. Tak jsem musel donatenout trošku jinakým způsobem, víš co. Za 79 centů sice, ale... Ty píčo, to je nejlepší gift, co jsem v životě dostal. Ty píčo, accept gift, yes, to je perfektní. Yes. Ty vole. Wow. Kámo. Je to fakt worth do posledního centu té hry. Píčko, je to fakt streamable asi, pane, protože takovýhle puzzle hry čeho nejsou. Hele, můžeš si tam reálně jakoby stáhnout nějakou 18 plus verzi, ale co jsem kámo zatím hrál, tak to má všechno takovou docela pěknou cenzuru, jakoby. Jo, počkej, když to rozkliknu, tam... je to safe, vypadá to safe, je tam nějaký poprsí, a to je skrytý, vypadá. Mhm. Adult only, už to pak asi klidat zbasený, že nechci, jakoby, no. Jestli to je streamo, tak to nikdy z prdele můžu zahrát, no. Ale já jsem pozorák jako špatný. Prostě ne, ale ona to není těžká hra, to je fakt, kámo, prostě, že tam klikáš, že ho vyměňuješ políčka za druhý. No já dopím. A poskládáš toho nekogrel, kámo. Právě, to jsem jednou hrál, nešlo mi to úplně extrémně. Ale právě, že tohle, a kámo, ale když se podívej se do toho popisu toho, tam máš popis, lze přepínat galerii jednou rukou. Ta hra to má vymyšlený. Bravzikr, oh můj. Tam máš, tam je něco. Tohle je hra dělá našeho pro Kůru. Ta hra. Nějací, kámo, ta hra na to myslela. Prostě. Jo no, tohle ta je prostě to úplně myslela. Přesně dělaný pro Kůmry, ale úplně kurva nejvíc. Komplít levo skvěkli, prostě 100A, čili jsi písmenama, oh můj, že to je perfektní. Jo, to jsou jenom tohle, podle toho, jak jebeš, levely, tak ti přibývají úplně hrozně moc achievementů, což je skvělý, no, kámo, cítím se, že dělám nějaký progres. To má každá hra, no, to má každá takhle hentai hra, nebo takováhle prostě pár centová hra. Tohle má třeba Gachi Heroes, který jsem hrál, byl taky perfektní. Pak jsem si kupoval ještě jednu a tyve, to podle mě už nebude, protože to je hentai girl a podle mě to už jako úplně... Hentai girl znám, to jsem kupoval kámošům, rozhodně nám. A jo, tak dobrý, tak pohra. Že to znám. To si taky... To podle mě bude, víš, při takových online hodinkách, podle mě náplň tady. Vítku, co tam děláš? Nic, pojď, čilko, počkejte, já tady jenom něco dodělá. Kurva, dneska, já jenom tady píšu zápisky, uuuh! Šel na tom 21 minut, to kámo. Kumruju tady u toho. Ok, tak jo, tak děkuji za prety, Niko, a jdu dál hrát si Kiro. Yes, utíkej, čau, užij si to. To se neužiju. Do píči, no to mě poser. To mě tak strašně poser. Ty vole. Kurva, jak chci být posranej, ale úplně nejvíc momentálně, do prdele. Ok, mám memory, takže můžu zvýšit attack power, mám větší sílu. Dám větší damage. Dneska zase jak všechno. Progres, další progres. Líbí se mi, jak dělám rychlej progres na té hře. To já aspoň doufám, že dělám velký, aspoň doufám, že dělám velký progres. Lord Kuro, počkej, hovno. Tady je ta grill, co mi dala period blood, o můj bože. Tady je to dítě. No, to mám já, díky tvé brácho.
時を戻せたとて、だがな、死なぬ不死のちぎりも人の。私は狼よ。オッケー。ハープクロ。父鉄の起きてよ。父よ。ピチョテルジョブワイ。Pomoz tomu klukovi. Doslova ti dal pičo period blood. A ty mu nechceš helpnout. Chce si naser. Jo, super, díky brácho, cením. Cením tvojí period blood, pomáháme jako žít. Počkej, ty si myslíš, že jsi blízko konce? Ne, nemyslím, že jsem blízko konce. Určitě nejsem blízko konce. A tý hře mám nahraných jenom 7 hodin, jakoby, jo. Jsem si jistý, jsem třeba tak ve čtvrtině. To máš i hentai grill? O můj bože. A on for the fuck. Kája, rovnou tady máš i hentai grill, užij si to. Accept. Ježišimara, let's go. Už jsem se budu hrát přednáhodinách, to bylo perfektní open, cokoliv otevírám. Jakoby já si myslím, že jsem třeba tak v čtvrtině hry, bych řekl možná, při nejlepším tak čtvrtina hry. Ty je guys, miluji vás všechny, já tě taky miluju. Okej. Okay. Meet today? Vypadá tak, že jo. Have fun, ne? No, I don't think so. Čau, já nevím to jméno pořádně, já to nedokážu přečíst. Já mám tmavý... Oh. Don't mind me. Já mám tvoje Twitch a nevidím to jméno, které střeš jakoby, že má tmavě zelenou, že já nevím, co to za jméno. Anyway, víte, co jsi kdokoliv. Vítej u Sekira. No a jí piču. Poštr si nefixneš, debile. Ok, jak se se jmenuje? XD Xotic, okay. A vítej XD Xotiku, vítej. Takže další gibuzna. Oh, fuck. Na to taky měl jsem ten Mikiru counter, ne? A kurva. Ok, jsme to káma tady drtí za hovna. To ani piču, ne? Nechám se zabít takovým potupným hovnem. Proti bych taky mohl použít ten counter, jak mu skočil tu zbraň a skurvím ho, to by mělo jít správně. Exotic. Pak man, ano, můžeš? To jsem dobře. Mám se s tebou brácho, co se budu dělat. Ne, já se nechci vzal. Aha. Dobře, máš něco pro mě? Okej, jo, tady. Okej. Bruh! Jsem se posral, velkou si ty píču, já jsem se lekl. Já jsem viděl, jak tam skočil točit, tak jsem se chtěl podívat a zrovna to kam úplně jumpscare. Kurva, ten bolí, ten mi domrdal prdel, ty píčo! Díky. Jdu vám zvednout self love, právě byste se mrdali do prdele, protože máte fat ass. Díky Exotiku za to, kurva, jak se jmenuje, no za follow, je to slovo, jak se jmenuje. Díky, doufám, že se ti bude tady líbit. Když ten meč míří na tebe z prostředka, tak ano, jo, okej, dobře. Počkat, můžu se mít, co, nebo můžu holdat. Nemáte začkundy. To bylo hezký Dominiku, já jsem doufám, že byl Dominik, znělo to jako něco, co by napsal Dominik. Víc lootu, to se mi líbí, víc lootu je vždycky dobrá věc. Hodně lootu. Hello? Ok.
kreténe, lol. A do piči, co to je, kámo? Lego Ninjago, ty kámo, ninjové skurry po mě jdou. Ty pičo, no to je mrdej. No ty vole, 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 no ty vole. Co to je? Kámo. OK, fuck it, I'm out. Bílý ninja pok, kámo, tohle je jak v Lego Ninjago, jak byl zelený ninja, tak tohle je skurvenej bílý ninja, ty pičo. Až ještě k tomu to je fury na 100%, že jsi jistý. Máte si tam 100? O. Ježiš, ozdroborci, what the fuck? Počkej, jsem byl, ne? To je ten bonfire, to je ten bonfire, let's go. Tady byl ten miniboss a tady byl ten boss. Okej, pohoda, easy peasy, zdravil jsem těm kreténům. Ty pičo. Okej, jdu si k bonfireu, tohle jsem úplně neočekával, jestli se stane. To bylo mírně neočekávané, jakoby fakt mírně neočekávané. Tak. Nevím, jsem s těma kretény, mám jít tam do těch hor, hádám. Aspoň to tak vypadá při, jakoby nejvíc pravděpodobný. Tak já tam půjdu, že jo? Vypadá to dost důvěryhodný, že bych měl do těch hor, right? Jo jo, mám se určitě jít. No jo, to je nějaká brána, tak se určitě mám jít. Co to je, pičo, pes? To, že to je pes, to je opice! Monkey! Já nechci být opičky! Já nechci se být mob... Ne, ok, ta hra je mrtka. Tady musím se být opičky. Já tady musím se být opičky, tak ta hra opl... to nemám rád už. Ok, Sekiro už nížu tě nezapnu. Jakmile tady musím zabít Monkes, tak nechci tu hru hrát, ty vole. Mi bude třeba srdíčko zabít opičky. Mi fakt, kámo, třeba srdíčko zabít opičky. Tak. Kam teď, jo, jsem dolů, hádám, right, yes, yes, yes. No, konečně nějaký progres, jsem se v oku. Ba slza, z toho, jak jsem umíral toho na tom bossovi. Tak, kam teď, dolů? Looks like it. Jo, asi určitě dolů. Bech cípl, mě zabije, že jo? Ne, pohoda. Hokej v menu. Ty pičo, ok, kej mi kurně zase pušky, kámo. Ok, mi prostě kde vyhrabali pušky. S tím jsem úplně nepočítal. Ha. Kam, že se vím kam. Ok, úplně jsem nečekal, že kej mi, ahoj dětíku, vítej. Úplně jsem nečekal, že na mě kej mi vytáhnou pušku, ty kokot. Půjdu sem nahoru, no to je poser. Nice. Co? Bles tebele. Nice. Ok, chtěl jsem se to malinko urychlit a ono nakonec hovno. Ono nakonec hovno. Úplně to neurychlím. Fuck, let's fucking go. Let's fucking go. Ashi na outskirts, looks fancy. Tohle vypadá cool. Co se mi vidí? Caveman. No ty pičo, caveman, fakt že jo. Kamu ty kevině zly pušky, kurva. Co fuck, já si pokračili ke... Žeš, já mám tři ty mrtky, ne, ale ty tři mrtky na skill point. Bych možná neměl tady chodit jak debil. Měl bych se spendnout, nějak to využít. Ok, tak tady se nejdu, never mind. Počkej, co? Wait, hold up, kudy mám jít, kámo, proč právě kuťatko se zapozoznal na pretineko? Takový kůmr skurvený. Ne, hold up. Kdyby jsem přišel. Tak jsem debil, nebo? Já jsem tou vodou, ne? Jo, něco, bude to něco. Aspoň to tak vypadá, že tady něco je. Item, super, to je všechno. Mám to nějaký pacifier, mám tady píšu nějaký dudík skurvený, jaký mimino.
No jo, ale... Co mi ukáže ten remnant? Co mi ukáže ten remnant? Ukaž. Co jsi udělal, brácho? A. Oh. OK. Dobře. Jsem rád, že to byl tak... plnohodnotný remnant. Úplně jsem zjistil z toho, co mám kurva dělat. Ty vole, fakt díky, brácho. Cením za tenhle, za tuhle krásnou... Jo, super, brácho. Cením. Cením, ty vole, fakt. Oh my god. Good joke. Zběr to udělal vtip, cože? Když nedáváš pozor v přírodopise. Co jsem kurva řekl špatně, hold up. Já už možná vím. Nějaká brána, tak jsem určitě mám mít. Já, of course. Co to je, pičo, pes? Nějaká brána, tak jsem určitě mám mít. Co to je, pičo, pes? Nějaká brána. Ach jo, to je tak perfectly cut do hajzlu. To je tak perfectly kurva cut. To je nejhorší, to je tak perfectly cutlý, že to prostě, oh můj bože, já si připadám jak XQC. Já si připadám jak XQC. Když vidí kroku, když řekne, když tam vidí kámo malýho pudla, řekne, že si myslel, že to lama. Já tady nemám být, v případě, tady to by bylo zbytečný, ne, protože tady fakt dosla nic nejde, se tam ten player repeat, to je všechno. Tady asi pevný nemá, nebo, moje dole, by něco bylo, tady dole, no, I don't think so. OK, no. Ne, jsem musel být líst kvůli nějakému důvodu, ne? Já jsem se přece nelezl jen tak for fun. Tu mi říkají, že to je, že mi to tak jakoby bejtlo na tohle mrtku. Hold up, tak počkej, jsme to tady, ne? To je bonfire. Tady je bonfire dokonce, tak tady mám mít, pohoda. Tohle už bude ta zpráva, jsem se musel dát právě napsat just some excuse moment. Tenhle nadpis je lepší, to s ním přijde, je lepší mnohem. Ok, acquire skills, co vypadá cool, co zní cool. Tady něco mám. Exorcism, ty kámo, já můžu ty pičovi mít ta ďábla. Já můžu mít ta ďábla. Oh, kokot. Co tam se? Oh, jo. Sen, ok, můžu dostat víc snu. To je jaký snus, ty píču. Ok, no, buď vemu tohle. A nebo, to zní víc cool, nevím jak to jak použiju, ale zní to cool. Tak. Well. Sunken Wally, ok, to je cool. Co po mě, jaký jmení, fucking hell. Ty píču. OK. Kámo, to jsou puška, jsem si nedal rest, já jsem si nedal rest, vy se nevyli... Ach jo, vyresetovali ty skurvený žíly. Já jsem si úplně umřel mozek, když jsem se snažil mluvit. Úplně umřel mozek. Hej, ale bo mi fakám v jednu střelu ubere půlku HP, ten kokot. Je to dole? Nope. Clip it, if you wanna. Na. Vede, jenom... Borec ej nestí jako by dávat své powerful ataky, on prostě se sekal dřív, než to vůbec stíne dát, to je chudák borec. Ok, tam do nějaký loot, tak ten loot chci. Počkat, to je pokračování, co? Tak to nezajímá, počkat. Tam nahoře ještě něco bylo. Am I right? Yes. Tady ještě něco bylo. To mě poser. Tak. Ne, počkat. A je to pak pokračování, ne, nejde pokračování, určitě to není pokračování. Dobrý, to mě nestřelí, tak pojď do mě. Nebo nejdeš do mě? Nejdeš do mě. Dnes je prej mezinárodní den objektu, prej je mezinárodní den objektu, já jsem dneska byl ráno v Tesku. A tam prostě přáli těm objektům, tomu majetku. Dělal jsem tam z toho blbě. Už tam asi nikdy nenakoupím.
Anyway, hello. Vítej, Franku. Hm. OK. Tudy hádám mám jít, I guess. Vypadá to tak určitě. Frank, Pac-Man. Jo, ne, tady Franklin. Franklin se rozhodl ukázat. Kam to vždycky chci prostě urychlit a kvůli tomu to chcípnu, já jsem taková pepega skurvená. Já fakt se to vždycky chci prostě urychlit, ale chcípnu akorát tak debil a to mě durdí. Pepega? Ach jo. Velká kláda. A mrtvý caveman, jak jsem říkal. Píčo, ale fakt vybírají hodně. A ten druhý. Co to je? Koko, co to je? Ty pičo, má brokovice ten caveman dokonce. To je jeho pušku, ten má do piči brokovici celou schurvenou. Tohle jde jednou, že po mě střelit čůrák, ale ono hovna, se nenechám. A jestli žádná sračka. Všiml jsem si, že streamuješ. Pepega, just wanna say good luck, Pepega aim. What do you mean good luck? To asi nebude nic lehký a ty kritérie zabíjí a to se mi nelíbí. Bonfire. Ah, kokot. Tak. Yes, tudy. Co mě vidí? Co mě kurva vidí? Ale ne, cavemani. Nerozhodl a dám je drží ve sklepě a na každém streamu se musím ukázat plus help. Anyway, sorry, já jsem přišel tak pozdě, jenom jsem si toho všiml pozdě. Doufám, že to, co je v závorce, streamer nevidí. Hold up. Kurva! Au, oh, pičo. Nope. I'm dead. I'm fucking dead, dude. Pičo. Blokuj jak nic. Kokot, viděl jsem ten defend? Jak si nahoru, prosím, jak si nahoru. Ne! Do píči. Já jsem, ach jo, mě poser. Ani jeden stroke, poku. I do be snitching S-word. Okay, cože? Jakmile komu řeknu, že je sim, tak to snitchneš jako Twitchi? Čet, máme tu mezi sebou snitche. Dobrý, to proběhne jak nic. Kam se ti můžu zoupnout? A já myslím, že to fakt něco, co se mi hodí. Mě poser. No, ahoj. To je Franklin. Dead. Franklin je dead. Chcem proběhnout, ty pičo, už poješ šutínek hře. Dá, kurva, cože? Fuck. Co to je? Snake a Shira Fuji? Aha. M-A-M-I. Umíká úplně, umí ustřelit držku. OK. He do be bent. Frankent. Jak he do be bent, ale hovno VIP chat. Jo no. VIP chat. Tak to je na čase ten to VIPčko malinko pročistit. Už jsem to zase nepovzl. To je čas jako malinko to VIPčko pročistit, no ježiši Maria. To nebude žádný problém.
Dobrý, teď má zpátky. NGL Heavel Stream. Jo, prdele. Not gonna Heavel Stream, ale piču. Žádnej ban nepřijde. Žádnej ban nepřijde, pohoda chat. Nemusíte se bát. A pokud jo, well, your fucking fault. Pokud nějaký ban přijde, vaše chyba. Tebo vaše chyba. Poseď, máš zpátky, pohoď, jen do klídek. Twitch, děkujeme za nahlášení smiley face. Okej. Okay. Snake Eyes, kámo, nechci zabíjet, protože je mega silnej. A vrátím se k němu někdy později. People se people happy. Change in moods, okej, okay, proběhnu moc. Kámo, to jak v Shrekovi. Já to piču proběhnu jak v Shrekovi normálně. Už jsem jí ramos těch, samozřejmě, to je piču fakt jak Shrek. Uhu. Teď si frankuje jako, že double snitch. Kámo, proč se nechytil? It's a girl, you know. Kámo. Proč je tak čí poslat po hlaví prostě? To je jako u Frinka, co se taky myslel, že to je borka, ne, no jsem viděl Frinka o péro, teda cože? Od roku ve sklepě. Black gunpowder. Pičo, stop, bylo, co se lekl. Kurva, já to se střílí. To jsou brokovící. Prtele, vole, skurvený brokovince. Jsem jako kotka normálně. Fakt, že jo. OK, dobře, fuck it, udělám to jinak. Respawnu se. To nebyla proběhnu. Přišel jsem o tři otroky, když jsem psal tuto zprávu. Asi našli únik. Co jsi za věc? Taky mnich? Dead. Čo, tak jsem, to jsem propíchl jako borce. Oh. OK, borci, ale na vás mrdám, jo? Na vás. Co do piče? Bruho momento numero quattro. Prostě Frank, já mi prostě přijde, že Franka napadne nějaká věc a tak se prostě tak se prostě rozhodne to napsat do toho komentářičku, do toho TTS. Prostě ho napadne nějaká přesně věc tak. A on tam prostě se rozhodne napsat. On fakt prostě píše to, co zrovna napadne. To je taky celkem jako robot. Jako je druhý sběratel. Čekal jsem tak dlouho, než to zapneš, nechť můj nut teče jako řeka české národní hymny. Ať je výstřiky této šťávy jasnější než kometa zvěstující narození Ježíše. Ty koko, tak místo momento jsem napsal momento, no já jsem hlava skopová. Jsi hlava skopová, no Franku, přesně tak. Hold up. Ne, prostě jakoby prostě u Franka vždycky poznáš, kterou zprávu píše on, protože prostě taká buď random mrtka, nebo tam je chyba, ten překlaš, nebo ten ahoj, text Franku, speech. Doufám, že máš plenku. Tohle byl Dominik, tohle byl definitivně Dominik, že jsi jistý. To se ty mrtky, byl jsem pobaven, Wheels Robotman. To bych chtěl nějaký Wheels Robotman emote, ale úplně nejvíc. Není trůstu. To by fakt chtěl nějaký Fields Robotman na sběratele. Sam borci, hele, to jenom proběhnu, dovolíte-li, díky. Hlava kokotová. Miluju vás. Má takhle říká táta, no. Kam jde tohle? Hold up. Díra! Věcičky. Mám tady kříže. Můžu olat Ježíše Krista, let's fucking go. Ahoj Dominiku, nezapomněl jsem jí ve sklepě, když jsem jí kradl tomu skurvenýmu děcku. Oba.
skočíš pro ní. Co seš kurva, tohle rozhodně není do piči žirafa. Takhle úplně žirafy jakoby nevypadají, víš co, jako brácho, já nechci říkat jo, ale... Kamo, já nevím, jak vypadají žirafy v Japonsku, jo, ale... Jsem si myslel, že takhle žirafa nevypadá, jakoby, jo? Takhle... Tank vyrostl. Jsem si pretty sure, že takhle, jakoby... Žirafy nevypadají. Dávám ti na piču, Ngul. Kokot. Ale pičo, kolik toho ještě chceš, ty debile? Oh, ty vole skurvelý kámo žirafy, já úplně jako nevím jo, ale... Když si dám do Google search vymrdenou žirafu, tak jsem si jistý, že to že rozhodně žirafy nepadají do píči takhle, jako... Jsem si jistý, že žirafy vypadají takhle, jo? A ne takhle! Jsem si jako definitivně jistý, že ne... Mezi těma dvouma věcima je celkem jako velký rozdíl. Okej, jdeme to žirafko, jdeme si zatancovat. Ještě jdu správně, jo už tam kámo tohle synká tím. Teda, dva pysvičkama. Tohle nůžkama, nebo no, tady jsou nůžky spíš. Kámo. Pičo. O, můj bože, tak to bolelo. Tak to bolelo po druhý. Já se tam, ale kámo, seknu vojáky vymrdaný sloup, ty píčo. Tam si heal, o. Dobrý, žirafa je down, druhý pokus, to bylo úplně primitivní, to bylo za easy bossa. To bylo fakt úplně jednoduchý. To byl tutorial basically, jakoby jo, obzvlášť potom s kurým bossu je na tý střeše, tak to byl úplně tutorial. Locked? Piču locked? Už tak přelíst? Imagine your stick just got stuck into your hvězdička. Já nevím, co to tam kdo napsal, protože ten... TTS to přečetl tak strašně dementně. Proč dostal jsem jí gunpowder, WTF? Dostal jsem jí gunpowder. Tady je ta správná cesta. Let's fucking go. Který debil obsal? Počkej, to je co obsal? Co se děje v tom TTS? Co tam děláte? Spooky atmosféra. Tohle má lepší atmosféru jak Outlast 2, ty kokot, fuh. Adam Confustio. Chat, chcete ASMR? Já dám ASMR, jo? Já dám ASMR. A hvězdička MR. ASMR. Můj hvězdička teče. Můj dick teče, OK. Jak fontánka.
Drž už hubu, Franku XD. Drž už hubu, Franku. Kurva, já musím vybrat tu cenzuru, já musím vybrat tu cenzuru těch sprostých slov, co tam co považuje. Protože pak je to nudný. A, díky brácho. You helped me a lot. Hold up. Mám to jít? Item! Je to imposí bruch. To byl jaký bait, to byl jaký... bait. Scénu. Jo, scéna. Ty pičo, a jo. Sorry, chat. Jsem vás úplně zapomněl, zapomněl na scénu. Scéna mrtko. Klid, chat, klid. Už jí máte svičlou. Divine konfety, okej. Okay. Co mě vidí? Konečně. Pičo, gator. Klid. Klídek. Už ta scéna je přeplá, nemusíte být nete... Pičo! Co to kurva je, kámo? Pičo, jme na to skurvený komando aligátor, jak ještě jak ty pičo, co to je? Kámo, já si vydal jak ve Vietnamu. Já si pičo připadal jak ve Vietnamu, když prostě si šel v lese a najednou zaskočil čurák. Počkat. Mám jít tudy, že jo? Jo, ale mám, ne, hold up, mám jít tudy? Pičo, kdo je kurva v kameni? Bracho, co děláš v kameni? V kameni úplně být někoby nemáš, víš co? Žlutej Ahoj. Čurák. Ale kámo! Chceš tam dostal lepšího toho kamene, kámo, ty vole. Okej, okay, a tady nic není, hádám, to je nic jako... Není, to vypadá, že to je kompletně prostě slepý. TTS 13971, zaspamuješ sem 77777 a máš permu ty mrtko bruho momentu klik bylou to komplete. Your transaction. Já možná Frankovi zakážu, aby sbíral otroky a moc takové psát do TTS. Ben him do ID. Če, co si myslíte o tom, že bych zakázal Frankovi psát do TTS? Líbil se takové suggestion? Ne. To můžeš, ano, můžu ho zablokovat, můžu mu odebrat všechny otroky a můžu mu zakázat, aby je sbíral dál. Zabanuj ho. Tím pádem už by nemohl psát nic do TTS. A aby... Je to too much power. Aby mohl používat TTS, tak by musel dát donate. Protože tam funguje, ať máš zastavit cokoliv. Všem, kam jsem chtěl právě kurva mapu, já jsem debil. Ne, to fakt, aby se musím kurva mít, jakoby. Aše. Jsem jako ztracenej. Kde jsem byl? A tady jsem nebyl, tady jsem definitivně nebyl. Pokračování. No jo. Dělám progress, guys. Co děláš prdel, ne? Že co EE? Jo, Frank nám prostě dává kam přilaskovaný O. Takhle ten nápad jsem být lez... O, počkat, já můžu dát, už další to. Physical attribute, protože mám 4 player beats, let's go. Ta player beats, ne player beats, to píči. Ne, spíš mám víc, kam mám žlutu, jak nasráno, se mi líbí. Stejně jako bych dneska ztratím, že jo, ale aspoň jich mám víc, to je nice, to je velice nice. Já se omlouvám, byl jsem omámen. Byl jsi omámen? What the fuck? Či jsi se omámil, Franku, jsi dal dva marťánky místo jednoho, nebo co? Tady se nikam nedostaneš, just saying. Počkej, že to je, protože tato celá lokace je kompletně slepá, mi chci říct? Amen. Chceš mi říct, že tato celá lokace je kompletně slepá. To se mi nelíbí. Protože pak už ten, kam bych kurva šel. Přetel byla dělá moje naděje na to, že kam vím. Dokud nemáš klíč, tak ano. Orálem. Já potřebuji klíč? Ok, že musím sehnat klíč. Ok, dobře.
ještě najít, kamo, kolik si toho ten... Jo. Kolik si toho ten kytlnutu piči koupil těch her? Proč právě zaplně nějaký pretty, co to bylo? Jako další pretty angel, kámo, co to kurva je? Kde se vysvěl ten týpeček? Co se tady, to jsem opět tady. Kde se vrátil zpátky nahoru, right? Yes. Že to je úplně slepý. A hádám, že ten klíč je v úplně jiný lokaci než je tahle, takže musí být osud, jakoby úplně pryč. No, zatím ne. Třeba ho najdu omylem. Pretty Angel rovná se krásný anděl. Dík za překlad. Kurde, to komando se mi neskáče, ty pičo. Skurde, jizlu komandu do hajzlu. O můj bože, saved! Viděl jsi ten save? To bylo tak extrémně perfektní save. To si moc nemyslím, but sure. More Yunuf. Já si myslím, že omyl ho najdu. Že to je to, co můžu jít pryč, jakoby, jo. Jsem šel, kvůli tomu bych zabil tu divnou žirafu. Frank rovná se totální pepega. Proč si dá právě... Adam omylem našel svoji sexualitu. Proč si právě koťátko změnil profilovku nejako jako kámo pičo beep profilovku ale úplně nejvíc? True. Celkem dobrý, ne? Když jsem objevil svůj sexuál, svůj orientaci v 18, to je celkem dobrý, ne? To je chat. To je celkem dobrý. Přece jako jsem tak o 5 let pozoru, než jsou hol, 13 letý holky, jo? Ale... Oh. Sam brácho. Item. Nějaký další čukříček. Huh. Oh, kokot. Nedávám se, kam se dostávám, jakoby, jo, a někam, jo, jsem se opatky sem, tak jsem se úplně nechtěl. Já jsem chtěl tak jakoby úplně nahoru. On je man of culture jako jo, no, for some scoot, spíše troll face. Dvě procenta jo, vlkusy, no jo, ty zbratla si úplně nesnášíš. Huo, easy. To proběhnu. Ok, tak neproběhnu. On si heal, proběhnu. What if PP goes on fire? What if PP goes on fire? Poleš ho olejem, ne? Lol, kurva. Okej, okay. Nenápadně, okej. Okay. Budu hezky stealth. Okej, okay, no more osu session. Okej, okay, já už jdu. Stop brachu, hele, mě si nevšim, já jsem lootík. Jaký prach asi mám se tí babičku v kapse. To se mi nelíbí. Antidote power. Oh, mám respawn, hehehe. Já vlastně cheatuju death, já jsem úplně zapomněl. Jdu gambelit. Jdeš gamblit? Kurva, jaký gambler, gambler, kurva, jak to je správně, gambler, ne? Myslím, že doufám, že se jde mi, nějak ty píčo, kolik má těch sraček, 334, kolik jich sraček, když chcípnu, asi chci nechat vlepšit tu ruku od toho dětka, ale rozhodně chcípnu, jakoby, takže mě zajímá, kolik by měl, když chcípnu, no to by měl stačit, ne, snad doufám. Hopefully. Asi nebude. Co špatný kreténě, lol, pepega aim. Co takový depilové, lol. Špatňáci. No. Ok, možná to nebyly zas tak...
Tak zase takový kretén, kurva, mi to se strašně moc těch peněz do píče, já nemám to, já nemám na tu věc, you know what I mean, kurva, ten upgrade na ty ruky. Ty ještě lutík, žich. To to řekl rovnou, kamaráde, o, tam něco je, počkej, tam se vede. Tam jdu, tam chci. Pane Kol, já už budu hodný píposat. Fuck. Ungo sugar, ungo bunga. Počkat, tohle někam vede? Jo, toho vzkazal z toho někde ten debilu. OK. Jdeme se dole. No počkat, kurva, jsem tady zase. Skurvený kartičky mám největší chuť je někomu strčit do prdele, protože jsem vyhrál velký. Hovno, mrtka pojebaná. Lídek, Franku. No no, nemáš gamblit, no. Ještě na to nemáš věk, Franku, jako ty vole. Jdu se zabít. OK. Je fun. Uji si to. No to mě pomrdej. Jsem se asi posral. Hoda, proč tam zrovna za ten pař, než bude takhle tudy jít? He, ale já se fakt už chci jakoby odjebat. Já nesnáším svůj život. Ty píčo. Chva kretén. Let me out, let me in, kurva. Scrap, let's go. Tak nepomůžu, že? Kurva. To si děláš, prdel, kámo, tak tahle hra je mrtká, kurva. Ty píčo, tak ta hra mě ty pojebala, ta hra mě úplně vymrdala, prdel, okej. Dobře, kdybych mohl najít ten klíč, to je zajímavá otázka. Protože pochybuju, že ho mám, right? Nemám. Nemám náhodou gourd, cítím přemýšlím, nemám náhodou další semeno pro tu ženu, pro tu myčku, pro ten majetek. Aby mi dala víc mýho semena, počkat, travel, important places. Tady. Hold up, já možná mám, že jo, myslím, že jsem někde bral malém gourd, cítím, jsem si úplně jistý. On to zjistím, každopádně jednoduchým způsobem, jenom jeden způsob, jak to zjistit. Kde je ta myčka, ty kurva je? Počkej. Není ona v tom paláci, že ne? Ne, v té věži, tam co tam bylo. Tohle, co seš? Kam já srbrach, já úplně nevím, kdo seš, jakoby. Já úplně nevím, kdo seš, brácho, aby to líto, jako jo, fakt bych já třeba jako věděl, kdo seš, ale já úplně asi nevím, kdo seš, sorry. Ale prodáváš semeno, to se mi líbí. Tím pádem potom budu pít nic i semeno něče... O, to jsi kdo? Mrtvola. Co? Kokot? Aha. A. No, týpek chce chcípnout. Okej, dobře. Do boxu skandlám tě, okej. Jsme chápři, kamaráde, jsme chápři, nebo chcíš znovu chcípnout? Accept. Trénink. Attack deflect. Jo, mi učí dál deflect, aha. Holoni.
Okay, to bylo celkem zbytečný, to bylo hodně zbytečný. To bylo extrémně zbytečný. Okay. Undying Samurai Training Mikiri Counter Unlocked. Undying Samurai Training Vault Over Unlocked. Jak to jako bylo? Mám jako jak vylepšený ty věci, nebo se bylo to prostě úplně zbytečný. Ten, co chtěl pomoct s vojákama? Okej. Okay. Ale kde je ta myčka? Ona ta myčka je fakt kámo v té skurvený věži. To si myslíš hovnu, brácho. Počkat, ta žena je fakt tý věži, musíš říct. S tím dítětem tam, to mě poser, já jsem fakt do té věže. Abych se mohl dát to? Abych si mohl, piča. Počkat, já mám tři, aha, co si dám to, co si dám nějaký skill. Co si dám, co je pro to, ne, to je za press, tady něco mám. Okej, to je hovno. Shinobi Arts. To zní skvěle. Mid-air combat, to zní úžasně. Nalevo je jeskyně, běž tam. Počkat, nalevo, jakoby, tady? Ne, počkat, tady ne, určitě. Pojď tady. To je taky ne, co? Ne, to je taky ne. Ale to je item. Litecoin purse, ok. Hold up, všem jsou ty Litecoin purse, to prostě prdám tohle týpkovi, ne, on mi dá ty peníze za to, že jo, sell items. Prdám všechny svoje koje, ty píču. Aha. Okej. Okay. Víš co, prdej mi další semeno, brácho, díka semeno. Koko, to byl mega dobrý deal. A ještě si můžu to, že si můžu upgradenout tu ruku, ne, tím pádem, počkat. Tohle bylo perfektní. Fit, já jsem chtěl fit do píče, já jsem chtěl upgrade. Co to mám? Okej. Okay. Super, cool. Ale chci složit tohle, to už mám, yes. Okej, okay, cool. To je velice cool. Tím pádem můžu mít teď málo, měl by to být skin, nalevo od checkpointu. Spinning shuriken, jo pečky, je to tam takhle víc od tohohle, jasně. A Divine yes, tak to jako svičuju C-čkem to bylo? Ne, svičuju to on s to, setkem, jo. Okej, zajímavý. Být jeskyně nalevo od checkpointu? Či tady? Nebo já nevím, jak to myslíš. A je v té věži nebo ne? Nebo jakoby je tady dole a nebo je v té věži? Ona je v té věži, ne? V tom paláci je podle mě. Tam byla nějaká žena, to bude podle mě ona si myslím. To je mé jediné vysvětlení. To je to dítě. To byla ona, ne? Nebo to není ona, co? To není ona. Kurva. Já si chci dát mrtku od ní. To mě zničilo, počkat hold up, ale já si fakt chci dát tu mrtku. Ty kundo, kam mizíš? Jak jako je, já nevím jako... Co reaguješ? Podle máš pauří delay, protože teď nevím, co reaguješ. Je, kde? Počkat! Tady? What? Oh shit! Hold up. To je mega cool!
To je, hold up, to je, ale to je mega cool. To je extrémně cool. Wolf, come with me, okay, jdu s tebou, brácho, jdu s tebou. Kam, tak to je třeba extrémně pomalu, ty píčo. Proč to jíš debile? Beríš do růf? Tak jo, cool, ale počkej. Hold up. Vole, já myslím, díky za stream, já to, se trochu vypnu. Ne, měj se, měj se. Ano. No ano, jakoby rád bych, ale... Ok, fuck it, vypínám tu mrtku. Pup. Papa.